I don't give a two flying Který to fucks. se vždycky spavnují zemi. I'm under the map. On a bike. Star Trek. Helka, takže. Nie? Dále Jeď. rovně. Doprava. A po levé Nebo jdi bez nahoru. výkriku. Zkusit nahoru. Kaj nahoru? Jo, přesně Oh. tak. Co to I je don't za have auto? any nahoru. Dvojka, ok. Rybu. Komu, já jsem ztratila kolo? Ty ho máš na stropě. Na střeše. Opět doprava. O, a teď je zase. Tak jdeš pěšo. Do you see it? Helga? No. OK, tak mám. se vraťte zpátky, jedeš špatně. Ulicí pojedeš. A pak Doprava. doleva. OK, teď jedeš nahoru. Let's go. Ta doleva, Dobře. sorry. Já jsem říkal. Doleva. Nahoru. Doprava teda. Into the air. Into the Doprava. sky. Na ulici prostě Taky začnu. OK. Kde ten kokos je? Jo, tady. Doprava. Tady. Kurňa. Au, to mi tam vole, jde. chodec mi srazil. Doleva teď. Počkej, je tady prostě Ježíš tady chodí. Let's go. Nedre, objednávka, to mu zahledám. Takže doleva. Helga si vezme. Rovně. Já jezdím. Níž. Tak. A rovně. Bro, ten chodec ani nebyl Tak. Teď doleva. Takže taky. Oh my god, beru si banán. Oh my Pick god. up accepted. Ne, Some weight. Tady. kese kake? Kolik chce? 75 a vyjíždíš vlevo nahoře, ne? Mám dodat 75? 6. Okay. Yes, perfect. This is the perfect beef. Vidím. Na jednom kole zadním. Už to je dobrý. Já se pojedu mapu. Kvečko. Kvečko, no. Oh my god, I'm sorry guys. It's okay. Die. Já slyším pro to cinkání. Ticho buď. Štaky. Ne. Mně se nedalo auto. Je Už skáču potom nejde Nela. I'm trying to figure out, kam můžu jet a kam ne. Jesus, proč je tady tolik posraných anomalí? Tu noc. Oh, proč to jde po mně? Because you sexy. OK. Oh my god. Tak stop. $101. Yes, perfect. Perfect. Smells like butterfly. Double donuts. Teď se mi to začalo trošičku. Už. Tam, proč já jezdím vám po zadních? Můžete mi to vysvětlit? Protože jsi cool. Budeme pořádně. Ale nechápu, jak to zvládám. You jak are to too cool dělám to be prostě. basic. How to be basic? How to No. basic. How to basic. Girl. No, how to basic. No, no, no. You having flashbacks? Yes, PTSD. Sausage. Sausage pizza. Pizza. Yes. Is he chill? Is he a Myslím, chill že si- guy? On se díval asi na tebe. 126, please. That's my plan. Exactly. Right click to spray? Co byl spray? On řekl, že můžeme kreslit čuráky. Počkej, čím můžeme kreslit čuráky? Já jsem nakreslila piču. Oh Místo my čuráka. god, oh my god. Já nakreslím pěkného. Taky beru kivy. Jako nebo dnes to máme tady toto. Big balls, small dick. Zavštěný čurec.
něco to přidává? Ten spray? No. Tvůj powering imagination. Okay, let's go, guys. Stop spraying dicks and balls. You are the Why? one spraying. We are working. Okay, sorry. I did spray, in fact. Bacon, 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 bacon. Oh, chocolate is very good. 38, please. S medem, kámo. Ve fritéze horkovzdušné. Dal tam olej do té horkovzdušné fritézy. Horkovzdušná tesa. I don't see Oh, he's spinning. I see him spinning. Jo, jo, Zmrzlina. I jo. don't see no No, anomalie. Why is he spinning? What a dumbass. What a bitch, on furt jde po mně. Kamo, tady už je to takové stresové, jako v práci. You are too hot to handle, Helga. Oh my god, yes. He's obsessed with me. Jdu přímo za tou No. zmrzkou. And there is dick everywhere on the walls. Yes. Jsem se vykašlat tady Oh, na ty hello. věci a nevzpomínat. Počkej, my máme 149 dept. Ne, to není dead, to je jako, není žádný debt, to neřeš. There is no more, it's... Jak se bude naše společnost jmenovat? Cock and balls. Yes. Oceka? Not the pussy over here. Máme 641 korun a máme zaplatit 145. Jo, jenom chci říct, že jsme na tom jako poměrně dobře. Okay. How smooth. Oh! What is wrong with your neck? What is wrong with you? How smooth. Jak jsi spadla přede mnou. What is wrong with you, brother? To je Chill. mega zasekaný. Oh, not me. Já můžu dát to je nádrž. Oh, the cursor. Yeah. Oh, this is so smooth. This is... Good question. Já mám tady pokrytka. Jenom des... What the fuck is up with your head? Co to je? What? Kam to se laguje jak prase. To se mega laguje. Oh my god, no oh. Let me... Oh, Nelka, stoj chvilku. Oh. No, počkej, já už se nemůžu hýbat ani. Slyšíš, jak to se... Your head is so fucking... Nelka, look in one place. Musím se ho podívat. Na mě se podívej. Ta písnička se mega seká. Mně se sekají ta hra, jako no. Yes. Já můžu spinovat zem? Yes. This is stop motion, guys. Kde? Oh my god. Here. Bro is just like skidaddling away. Oj! To bylo epické. Prostě já se dívám, jak Oli prostě nepozoruje jenom auto. Bum. To bylo skvělé. Cítí, ne? A jo no, počkej, já se nechám srazit. Sekám, to nejde. Ask for help, to skvělé. No! Nás to robiu! Kam, kdyby si dělal sebe? Ty máš vytačený! Stůj. Podívej se. Stůjte všichni na 3. This shit is... To je jako z nějaké léčebny, vole, jak to stojíte? Je to tam. Oh my god.